Všechny postavy a události jsou vymyšlené, ve videu padají z prostá slova, takže by se na něj neměl někdo dívat. Normálně si z postižených lidí můžu dělat srandu, protože i s mou špatnou fyzičkou jim prostě uteču. No a pokud je týpek na i tak rychlejší, tak nejbližší schody ho zastaví. Ovšem dost pochybuji, že by se mi podobný kousek povedl s tímhle malým nudlonožkou. Zdravím tady Trešmen dnes se podíváme, jak rychlá je ultina Jimmyho Volmra, známého pod superdinským jménem Fast Pass. Jimmyho Ultima je vlastně úplně stejná jako Super Move Flashes Injustice. Jimmy si dá kvapí kolem celé planety, přičemž vytvoří požáry, oproti kterým bledne i České Švýcarsko. Planetu oběhne celkem třikrát a přitom dá tři rány svému oponentovi. Nyní je zde problém. V první části vidíme Jimmyho oběhnout zemi třikrát, ovšem ve třech různých místech. V druhé části zase třikrát praští se seho nepřítele, který stojí na jednom místě a ještě potom jednou oběhne planetu Zemi. Tomu trvá trochu pomaleji, ale hádám, že to poslední kolečko udělal, aby zpomalil a tak to počítat nebudu. Znamená to, že za celou ultinu oběhne zemi sedmkrát? Upřímně já sám nevím, ale to je celkově jedno z toho důvodu, že v obou případech mu to trvá skoro stejně dlouhou dobu, která je těsně po dvě vteřiny, ale já to zaokrouhlím na dvě. Budu počítat s klasickým obvodem země, protože neumím vypočítat obvod v jiné části než je rovník a to je 40 075 km. On oběhl zemi třikrát, takže to je vzdálenost 120 225 km. Jimmy musel s ním a Berlema kmitat rychle jako svině, protože se dvouvteřinovým časem to dělá rychlost 216 405 000 km v hodině, což je mach 176 650,7. No a tahle rychlost mi ukázala, prostý fakt, že tohle je prostě trojnásobná rychlost, kterou jsem vypočítal Injustice Flashovi. Nyní přichází čas na povinné vypočítání energie jeho úderu. To je trochu složitější než u Flashe, který má stanovenou váhu. Co jsem ale našel, tak průměrná váha desetiletého chlapce, kterým Jimmy je, je plus minus 32 kg. Důvod, proč nesnižují váhu kvůli jeho nohám, je ten, že se mu furt nosí trubky a tak se to nějak kompenzuje. Jimmy tedy se oponenta udeří třikrát po sobě silou 57 biliard 816 bilionů 211 miliard 800 milionů joulů. Což nám dává energii 13 880 406,2 tun TNT. Bomba, co spadla na Nagasaki se svou silou 21 000 tun TNT, je 658 krát slabší než jeden úder od Jimmyho. A on vás takhle nabombí třikrát po sobě. Doslušný na kluka, který vlastně ani pořádně nemůže používat svoje nohy. Představte si, jak silný by jeho úder byl, kdyby používal steroidy jako dříve. No a to by bylo vše pro Jimmyho Volmra, a.k.a. Fastpasse. Bohužel tohle je první a poslední video o ultinách z videoherní série South Park, protože další Ultiny jsou buď ubohé nebo se nedají vypočítat. Nicméně doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát like, odběr a hezký komentář. Doufám, že váš vstup do nového roku bude co nejlepší. Já se loučím a čau. Kurva drát! <laughs> to je hrozný. Neumím kartmana. Ach jo.